Big Bagle tu bude naveky. Bomba, ciga, bagety, na sebe drahé ranerky. Syntiskový manekin, repatým, rota. Růže jsou rudé, kebab na večeři žeru. Pánové, já mám na to seru. Růže jsou rudé, fotbalista se jmenuje Lavi. Tyhle ty pičoviny si řešte v Břeclavi. Růže jsou rudé, beton míchá míchačka. Ten pravák, jak se jmenoval? Šplíchačka. Růže jsou rudé, kámo, snažíš se marně. A budeš bydlet v tvarohárně. Růže jsou rudé, hajzl papíru, chci dvě role. Já o kostici, vole, až ti bude špatně, vole. Růže jsou rudé, hej pane, já si myslím, že drogy berete. No, se nebudu dívat tady na to, vole, že nemáte energii, už taky nemáte, a ještě blbě žerete. Růže jsou rudé, na jídlo mám rád višně. Já mám trošku strach, že bych foukl, že bys odletěl do lišně. Růže jsou rudé, jedno zvíře je slimák. Když uvidím pícu, tak ho nakopnu do prdele, že vylítne před zimák. Růže jsou rudé, viděl jsem půdu zoranou. Jestli tady víc jsem prdel s tou kometou posranou. Růže jsou rudé, ve skále je průleva. Co mě potom, kurva? Růže jsou rudé, včera jsem byl v lese a vlci tam celou noc vyli. Tady nebudu dívat na to, vole, že sem přijede nějaký tábor, nebo jak se jmenujou, nebo tam v té prdeli za tou Plzní, kde jsme byli.